Ahoj, vítejte u dalšího videa, tentokrát z mapy Inferno Mines. Jsem tu společně s Lakem. Čau tě. Tak je a... to CT mapa, abyste mohli vědět, když některé poznáte. A musí se tady sbírat vlny do Victory Monumentu a nemůžou se kraftit ty vlny ze stringu. Vlny se můžou kraftit jenom na to, aby jsme si udělali postel. Tady si zapneme tabulku smrti a vybereme. Když jste si všimli, že máme jiné skiny jako minulých videí, tak to proto, lebo je to bucket server a nevím, jak to vysvětlit, ty to víš dobré. Prostě to je bucket server. Tak prostě a... keby jsme, trebalo by koupit realm za to, je drahé, to nemám na to teraz. A tady jsou různé tři druhy spawnu a my půjdeme asi na ten wood, ne? Ano, to je nejkrásnější. Tak jdem, to vypadá stejně všude. No, troška to změna, jsem pozeral. Mám vyspět se prvý. Aha, není nejde, noc. Já tebe ani nevidím, kde jsi. To se za chvíli objavím. Tak, tady poskáču. No už to je normální tyč. Ne, už jsme to natáčeli, kolikokrát to zavím. Velakrát jsme to už natáčeli, už jsem, mám, jo, už tak po čtvrté to natáčíme. A mám tady flint and steel, který má unbreaking a knockback 1. Vidíš, má už? Jo. Dobre. Já s ním teď spadnu a nebudeme vidět nic. Ne, zrač mi ruč. Dobré. Ty jsi čistý pár kvěst. Tyjo, to je díra, to mám spadnout. Čo tu píše? Aha, že tu máme ten flame. Čo to tu píše? No, něco anglicky, anglicky neumím, jdeme. Počkaj. Něco s pigmenama. Aha, že tu nemáš ztratit. Nevím, se na to chybe. A tady píšou, že tu máš stopnout na sklo a máš to rozbít pod sebou. Ano, jak jsi věděl. Tak pojď sem, já ti to rozbijem. No, jdem. Tady můžu zapalovat. Tak to osvěť aspoň. Wow. Je zaplatá obtížnost? Nevím, ale však tu by se nemal nic spavnout, tu se schody, tak. Aha, asi to, je. Však jsme nastavovali. Jo, aha, tam. Jo, nastavoval, ale... Hej, je to tam už skvělet. No, restartovalo. Ty máš knockback na tom, ne? Tak jak budeš odhadzovat. Jo, můžu. Tak já jdem nalákat na seba. Haf, haf. Choď preč. Dobré, preč. Ani knockback nepotřebuješ. To je můj parkour skill, víš, já jsem taky. Aha. Takže tu máme Skyland a. Ne. A nezapaluj seba. Já jsem klad svítím. Aha. Tam je Skylight A. Jo, to jsou ty spawny, to Ačko. Tak kde půjdeme, rovno, alebo tu na doprava? Jak vtedy, čo jsem išel? Ne, já bych šel asi doprava, tam budou už nějaké věci tak a pak, pak můžeme jít tam rovně. A to je stromová farma, nevím, co to je s tím. Jo, tu si můžeme zomri. Na čo nám bude z drevo? Musíš to opatrně skočit, ne, že se zavěš. Tu něco dole? Může tam budou čestky, když pravda. Já kdybych to vytvářel tu mapu, tak tam dám čestku. Já se bojím skákat. Já. Tam asi, nic není, tam asi nic není. Hore? Ne, hore tam. Je. Tam dole, já si myslel, že tam není nějaká truhla, víš? Takže nespadneš, že? Tři farma. Tak si jasno natěžíme nějaké věci a... Já si myslím, že tu je šíp ve zdi a to jsou páčky tady. A počkej, tu, já si myslím, že to je parkour. Ale vidím, že ne. Dobré, tak já si to všechno zoberem. Aha, já si zoberem sekeru jednu. Tebe nechám diamantovou sekeru. To nech tady, tady půjdem těžit dřevo. Jsou tam seplinky? Ne. Jako fakt ne? Ach, já vím, kde to možno budu. Možno pod těmi stromami a tam budu čestky, víš? Možno, návím si nějaké brnění. To já mám meč, jsem si zobral. To já taky. Tak chceš luk? Ale to já mám meč, tak ty si zober luk. Já neumím lukem, mám taky meč, ale... No tak já zaberu luk. Dám mu ten krumpáč a vytěžíme. A vem si nějaké ty chleby. Aha. A půlku těch. Zoberem ještě ten dřevěný meč. Že by kdyby se roz... Zpěvám, jestli tu není nějaké pod tím. Ne, pod tím nic asi nebude. To ještě se ani oplatí ťažit ten, to dřevo, lebo tu, já už mám 300 dřeva a to v té čestce, co bylo. Jo, já vím, já se dívám jenom pod to, víš, jestli tu není třeba ta truhla. Já se jdem pozrit. Ukaž, tu nic není. To je rychlá ta sekirka, ta diamantová. Ale těž pravda, na čo by nám dávali vůbec, na čo nám jsou saplingy, mi povedz. Tak ať můžem tady pak stromy zasazovat. Tak ale to se neplatíš, jak si brž, koliko máme už dřeva.
To je jedno, to se hodí vždycky. A tu nebudu? Ne, já jsem se díval. Ani pod tím? To já nevím. A nebo vevnitř může být. No to kašlem. Uděláme si... Vzal jsi to brnění? Jo. No. Tak jdeme dále. Ty vzal všechno to dřevo? No. To tu máš, zober si kus. A bude nechám tam trocha, víš, kdyby nahodil. Nech to tam, vem si půl staku. Dobra. Čekaj, jestli to tu nějak pěkně dám, nebudu že by... Nebudu těch 11 ještě. Co on dal? No. Tu je na co, není tady nahoře něco schované? Ne. Čau. Tak. Tady bych dal torčku, ať nebo ne. Tam je ten, já ho musím odstřelit, pojď sem. Hej, trafil jsem ho. Pak radši v dalším díle vypnu PvPčko, ať si neboucháme. Ježi, mám flame na tom meči, jsem ho nevěděl. Je tam Fire Aspect 5 a Sharpness 1, to je tam dobrý meč. Jo. Zombing. Ty bíješ tím knockbackem tvojím. Tak to je dobré také. A tu bude, může být čestky, daj pozor. Tam je ten. Tam dort tam máš. Tak to nechcem, to si nechaj. Ukaž, tu nic nevím. Hej, na mě pavl, jak assassin skočil. A já mám tu sekirku diamantovou, ona má damage 7, ne? Nebo 6? Ne, však s ním má... 6. Ne, to 6, ne. Ne. Ta můj meč má... 6,25, to je těžké. Ne. Ještě k tomu teď flame. Teď jsem tě malem buchl, teď jsi mi tam běhla. Já jsem se snažil, já už nemám jedlo. Já jsem bych neměl toliko běhat. Já jsem ještě nesnedl něco. Ti když já pak dám něco. Není tady nic schovaného? Nevím. To je tu než... Dívej, tam něco je na druhé straně, vidíš to? Ty čekaj, jestli to teda zbijem s creeperem. Kde? Tam nalevo. Když se podíváš tam, tak tam nalevo, jak je ten glowstone. No, nevím, co se ti tam jest. Ne, můžem se tam zkusit podívat a... Tak pojď. Pak bychom se mohli někde tady zabydlet. Kde ne, že to v takový mapě se nemusíš zabývat, to je takhle, tak víš. Já zjím to asi. Jde se zobrat ten koláč? Ne, já jsem ho rozbil. Ne. Aspoň. Jdeme se to pozrieť. Čo je tu na... Aha, tam něco je. Česka tam je. Jo. Tam musím jít. O, brněně. Zberem všetko. Toto si zoberem. Jsou mu bloky. Čekaj. Si zoberem torčky, robím torčky, hej? To brnění mi jak ničemu, já mám ty. No, tak tu máš, zober toto si, čo jsem ti tam dal. Jo, díky. O, pavouku, slyším tady. Nechceš ten zlatý meč si zobrať? Ne, ne, nebo jo. Já se vemu, to se bude hodit. A vem si ty sušenky a to jídlo. Ne, zobral jsem si. Já jsem zobral jedno ender pedlo. A ten gunpowder, to vyruč jsem to mě třeba. Jo, já tu slyším pavouky, ale nevidím. No šo to nechaj tak. Musím tady prokopat dva bloky. Dívej, tady zrojím, něco. Zrojím torčky, hej. Tu fakt něco, já jsem to říkal. Hej? Aha, to je druhá místnost. Hej, hej, hej. Sorry. To mě zapálil. Ne. Sorry. Vem mi ty věci, já tam doběhnu. To zase tak. Mi nic nestane. A takhle se taky hraje, že i proti sobě můžeme útočit. Aha, to se nerobí. Ona mě tu teraz utočí všetko. Dlho to máš, daleko? Jo. Ty nechci se portnout? Ne, ne, budem se portovat. Tak, druhá smrt. Já to tu nějak vykopím, aby se to dalo chodit lepšie. Tam se tím udějí to, jo. Já nevím, kam jsme tam šli, ne? Však... Tam, počkej, jak to bylo. Prostě tam rovno jdeš, ne, stále. Děťa to spalo tam na začátku. A tu jsme měli postel, no keby se tu vyspal. Ty nápad, já uvemu tu postel. A však tu je jedna postel. No tak budeme mít dvě. Značo? Tak jsme dva. Čo se bojíš spát na té stej? Ne, tak ať aspoň přeskočíme noc. I když tady to je jedno, jestli je noc nebo den. Aha, to jsou ten. To je spawner. Jo, tak ho znič. Tam je krumpáč po mně, vzal jsi ty věci všechny? Ne, to já jsem máte krumpáč. Aha. Proč ten krumpáč je taky pomalý jak cipána? Už jsem na těch schodech tady.
Tak vieš, že rovno Tam stačí, sa tým tak. nic neproskúmávaj, protože to, ja to kameruju, ať vidí všechno. Aj, aj. Najlepšie bude, keď ja zomrem. No, to by bylo úplně super. Jo, tu ďalšia čestka, tu zase toho miliarda. To tu neber. Dobre. Já už tam bych měl být za chvilku. Já se najem. Jo, já už vidím tvoje jméno. A to jsou ty vičky. Už tady po mně hází ty lektvary. Tady je skeletonu úplně hodně. On ne, jak to proběhne, že prežiješ. Neby se s ním to probe. Jsem to proběhl, mám i málo srdíče. Máš ty věci nějaká? No už ti dám, všetky mám. Pojď si lehnout, rychle. Ať to máme spawny. Op, op. To počkej, vyspíme se rovno. No však jo. No, dobrou noc. Tu máš, ti rutím. Máš nějaký, tu je nějaké jídlo. Proč tolik tyček mi hodí? Ne, to je taký bordel, co já narucám. A máš nějaké uhlí na ty torčky? A já tu mám torčky. Tak hoď mi nějaká. Tu ti rucám všetko. Pozor! Zabiješ ho? On mě zabije. Co robíš srandu? Ty jsi musel dát dva meče? Dva? Hej. To jsou ty dřevěné. A to pojď sem, pojď sem. Já jich mám úplně hodně, dívej, na. To mě netreba. Pozor! Vem si ho, dívej, to mi spadlo z toho pavouka. Unbreaking wow. 10, Fire Aspect 2 a Sharpness 2. Proč já se neliečím? Jsi znedojedla. Mě se to nějak buguje. Mě neukazuje, že či mám hunger nebo ne. Máš ty torčky? Hej, však jsem ti grucal. Ne, nehoď, bez mě ani jednu. Grucal. Ty zase ukradl zpátka. No ne. Čeká ty žebříky vemu, ty se budou hodit. Dobra. Já to bychom toto osvětlil. Tady, už mám. A tu je ta čestka, kde jsme se prekopávali, hýbaj, pojď sem. Prekopujeme. Kde? Co tam, kde má vidíš? Chce ukáž tu čestku. No tady, aha. Tu je úplně hodně uhlí. Si ty sušenky vemu nějaké, ty jsi mi ukradl všechny. Ty jsi nevěděl, že máš. Já hlavně berem to, ten tady sens. Máš to, máš brnění na sebe. To mám tam nějak, že vidíš, jak mám. Tady je další, víš? No, já jsem vedel, tak ale jsem ti nechal, aby si Ender perlu. Já tu je mrkev, můžem si udělat farmu na mrkve pak. To nevím, co se oplatí, že tu je tak, je to furt vela toho. Tak nevím, jestli. To ten super, Potionov Night Vision, lebo to se jde zindě. No, já jsem se nevšiml. To dám tady třeba, tak jdeme dál. Nějaké uhly si berem, no, možná. Vždycky já vycraftím ještě nějaké ty torčky. Co se bude hodit? A počkej, tu se dále jde. Aha. Tu samé domy jsou. Pozor! Tak, ten nám ten. A tu další čestka. No. Berem ten šipy si berem. Já jsem mu ten meč železný. On to si zober, keď chceš. Máš další železný meč, vem si ho, ne? Tak ale já mám tamto, to je celkom dobré. Aha, tam je uhlí, to si zoberem. A ty šipy nechceš? Ne. Si zober, ne, si pro jistotu. Nepotřebuji šipy, já neumím lukem střelet ani. Díky. Aha, tu vybuchl to ten. Creeper a on. On zničil ty pavučiny, dal jsem se nemusel překopávat. Dobře. Viděl jsem. Počkej, tu bude zazda, kde se dá jíst, lebo tu počujem jich brutálně veľa. Aha, my jsme tady. Tu jsem byl před chvilou. A pojď sem. Ideme ďalej preskúmavať. Ty jsi to tu zakopal a můžem, no? Ne, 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 ne. Rozkop to rychle. Ty netorčkuješ vůbec. Torčkujem. Tam první naběhni, otorčuj to a pak se mať utéct zabij a... Já jsem si zobral tu zbroj. Ty vogo, tady je těch věcí. Co jsi si myslel, že to tak mu bude vyzerať? A tu máš další čestku, ty jsi rychlý. No. A já si berem tu zlatu. Ten merch, dívej. Nebo chceš ho? Sorry. Ne, že si možná nechám ten kamenný. Ok.
Ty stringy vyhodím i oko. Ale jak to chcem překopat? Ne, on ma zapálil. Já zomrem, zomrem, no zomrem. Já si žijem, jes. Ty tolik mečů tady mi to. Pojď sem, pojď sem. Tě na XP. To stejně dává jenom jednomu. Tebe nedává? Dává, ale to jako mini to dává, víš pak. Nevadí. Teď nepotřebuje XP. To je tak to bude, kde je enchanting. Oni zapálují, to čeká jeden z druhé strany. Já mě zabiju. Žiju. A jak to, že oni horí, oni čo tam, kde se to kupu v té lave? Ne, to jsou ty, teďka v té jedna osmice jdou dělat ty spawnery, jakékoliv. To ty jste... Tak to nic není. Aj, ale vás tu je člověče. Já pak... mám půl srdíčka. Nemá žádné srdíčko. Nevadí. Moja prvá smrť. A mě to nějak blbně, jsem zabral věci. Ty své lámy, ježiš, já se taky šupáci zabiju. To je těžké. Já nevím, a některé věci co mal. Tak jednou něco poberu. To pak až to tady vyklidíme. Tak si to nějak rozdělíme ty věci. Pojď se po té věci, tu máš jich. Potřebuji krumpáč nějaký, to byly tvoje zrovna, ty vzal ty moje. Ne. Zazomrem. Nežijem, já musím vykopat, pojď. To nedám. Dobré, ty věc mám blíž aspoň. No dneska těch smrtí je teda. Já se tu bijem úplně, víš kolik tu je? Ty vogo, tolik mečů mám. Mě se tu pěti spavnili. Však z nich čo všetko padá? Že je úplně hodně věcí. Mohl bys mi jakože pomoct, se neurazím. Já sám tady jich mám úplně hodně. Já jsem taky sprostý a... Ne... Yes! Pol srdiečka. Já jsem si to někam prokopal. Kuď ku mně. No, tak máme první vlnu dneska. Kde? Tady nevidíš? Yes! On číhal na mě normálně. Tam je vlna, to je docela vlna, hej? Uh-huh. Jsem nečekal. A já potřebuju to. Torčky nějaké. Ty mám samé knížky z nich. Pozor. Bacha, věci mi neber. Tak já tak mám plný inventar, takže to se neplatí. Bych tu trval vyčápat všetky jich. Tyjo, první díl tolik smrtně. Taky by se má torčky, tak už. A kde jsou už mi torčky? Já nevím, já tu mám 18 a mali jsme jich stáka dať. Já jsem měl dva staky, já nemám žádný. To je normálne. Kde si spawnujou, furt by mě zajímalo. Tam v jednom městě. A ten spawner tam vidíš někde? Hej. No tak jak mám jich být, keď oni má už zabíjá, mě tam vojím do nuka. Pol srdiečka, dobré. Ty jo, chtělo by to ty torčky nějaké, ale no. Já mám teda stack z torček, nevím skáďal. Počuvaj, tak se dohodneme. Daj mi. Nestačí... Čo to chcem? Krompač mi daj, máš nějaký? Nemám. Pozor. Tam mě zapálíš, já už jsem zazomrem. Ne, yes. Ty knížky musím povyhazovat, protože těch knížek mám tolik. To bych ani nepřečetl za život. A nevím, co se mi tam oplatí, aby ma zazabili. Oni, proč tu musí dát pavukou? Ještě, že také blbosti z nich padají. No. Tak ty meče nejsou špatné, tak, ale... Víš, nechaj to tak, my to potom potředíme. To pod... jsou stoneové meče, tak když je spojíš, tak máš nový meč stoneové. Čuješ? No. To potředíme za kamerou, nechaj tak. Jo. Jsem to dřevo chtěl aspoň, víš? Ale tak to není normální, jo. On jumpne a jsem mrtvý. Mám koľko máš HPček? Já už nemám. Máš diamantovou? Co diamantovou? Diamantovou prilbu. Nemám diamantovou. Jo mám, aha, kde jsem mu vzal? Já zbytám těba. Ne! No i...
Tam tak neskáč. Já si dám na sebe potion of night, nevím na čo, a dám si to. Krima. Choďte domov. Všetci som... O! Tu je lava, daj bacha. Viděl si ho? Jo. Už jsem tu neskoro letěl. Oni jsou tady v tomhle, aha. Určitě, a to nevykopeme. Tak to tam tak osvět, to se nedá nic s tím zrovit. Máš nějaké bloky, dá to tam. Čekaj, tam je červená, ne? Že já tu skočím po meče. Nevím, nechaj tak. Pojď preč. Ne, moje věci. Tak nezomieraj. To ja nebudem ich dávať, ja nebudem ich brať, lebo... Ne, však neber mi ja. Zomri. On je aký silný. Wow. Ja idem po tú vlnu. Jo. Biela. Na dne ešte sme nenašli ani monument, ale zbierame vlny. No, tak to najdeme až pozdě, si myslím, ten monument. Pojď, že to tu zázdím, aby tu nechodil. Můžeš, no. Máš krumpáč? Hej. Či? Hej, kamenný. Dřevený. Jo, tady jsou craftingy, dobré, já si můžu vycraftit nějaké. I'm breaking X, nevím, co to znamená. 10. To je nějaký fest dobrý. A na čem to máš? Na kamennom meči. Mhm. A to všetko, to je isté, čo tu padá z tých. Jo, to furt to stejné po rázných. A to sa s ním deje. S ním tady nejde pavúka. Nie, oni sú tam, kde vtedy. Kde? No tam, kde som to zazdil, aby nechodili. A to nic není asi. Pojď náspäť. Aby som to asi potriedil si veci poza kamerou. Dobře, až příště. Kam teďka dál? Vím. To buď to ukončíme, alebo pokračujeme. Ještě bych pokračoval chvilku. No tak pojď. Tady je nějaká místnost, kde jsme nebyli. To iba najdeme ten monument, to bude tu. Jo. Aha. Ježi, čo tu robí svetlo, já mám night of vision. Kam si šel? Já jsem šel prestamať, ale úplně. Vzal si tu vlnu jednu? No. Pojď preč. Tak ostatní tam necháme, kdyby jsme umřeli náhodou. Náhodou určitě. Já tu povyhadzujem věc zatím. Mně se zdá, že na této mapě je ten monument se najde až skoro u konce mapy, takže to musíme pak hlídat si tu vlnu. Ne, to nebude tak. Pojď co preč. Co je tady dole? Tu je ta láva, já jsem to zakopal. No moc ne. No pojď. Na čo mám u seba knížky, mi povedz. Tak to se dělám. No. No pojď. Čili tu je hodně postelí, nevím si pak nějaké postele, a ne ty, v kterých jsme spali hlavně. Počkej, to bys mě ještě stále pojď. Já vím aspoň jednu, že si uděláme spawn pak. To zavr, to jdem dělej. A máš nějaké torčky? 64. A nevím, skladil. Já jsem craftil asi, si je vzal pak. To nevím, jak jsme zomírali, toto všetko jsem bral, věř za radu. Kam jsi šel? Dole. Po té cestičke. A ty půjdeš dočet, já zastavím po té jiné. Jako ven jsi šel? No. Našel jsem tu dačo. A čekaj, ty mi utíká strašně, já jsem tě neviděl, kam jsi šel. Wow, co to mám? Vrát se trochu zpátky. Aha, tu mám nějaké rozcesty, jsem našel. Já taky. Tak to seš přesně s tím směrem. A tu mám rozcesty a vede to nahoru a dolů. Tak já jsem šel dole. Já jsem tak úplně dole. Proč mi tak utíká? Nebo si pomalý. Vidíš ma? No. Kde jsi? Jo, tam, už tě vidím.
Už jdu dolů, já potřebuji nějaké ty torčky právě. Co ti dám? Ale nevím, či jdeme hore? Tam, kde tam, tam to chceš si? Nevím, dole to první proskoumáme. No pojď. To si tam myslím. Hodíš mi ty torčky nějaké? No, kde si? Tady. Jo, díky. A co s tím s tou volnou mám robit? No hlavně hlídej, ať oni nepřijdem. Jsem právě z téhle mapy neviděl žádné videa, takže vůbec nevím, kde ten monument by měl být. Tuto vede dolů někam. To už jsem byl, ano. Co tam máš? Zomral jsem. Co to toto rozcestí, co jsem ti vrával? Aha, jo takhle. Termites, over. U, děp, bacha, děp, tam nespadneš. Aha, já nechci říct. Nevím, je to ten monument někde napsaný. To ty jsi tady zastavil? Ne, to už bylo. Tak nevím, já bych šel tam. A označíme si to tady. Že jsi tady má jsme přišli, ne? Máš cedulku? Čekaj, no. Mám cedulku, je tam co dám. Co tady? Co to, dívej. Čekaj. Tu je spawner nějaký na vlek tvary. A nevím. O, oh, to mi dává speed na 3 minuty. Dívej, tady je ta ender chestka, hod do ní tu. Tu volnu, ne? To jsem něco viděl. A co? To mám pocit, že si pamětám. Co tady? Nevím, ale ohle, to je to zoberem. Co to máš? Nic. Ježiš, mě teda ten speed tady. Dáš do té truhly tu? Hej, do end. Pojď, aby jsem šel sem. Tak to je dobré, to jsem nevěděl, že to je takové místnosti v těch mapách. Pojď, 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 pojď. Ježiš, mám u sebe 61 uhlí. Tak vytvor torčky, ne? Teďka ne, až pak. Kam? Tu do téhle ľavej, tu pojďme sem. Jo. Jdu doprava? Mhm. Já jdu doleva teda. A. Čili je tady něco? Kde? Na druhou stranu, to tu proběhnu a osvětlím. Však tam jsem já tamhle přišel. Tady mať? Asi. No je tady nějaká velká místnost. Kvůle to čo tu je? My jsme tady dole, aha. Já jsem tu našel úplně nějaké redstone-ové. Přijde za mnou? Já jsem išel head. Či já jsem šel ďalej. No já taky. Tak já nevím, kde ty jsi šel. Tady jsou dvě cesty. Dívej. Stojí v ráce. A dívej, tady mať a tady dolů. Tak pojďme sem. To je právě zajímavé, to bude nějaký secret. No. Bacha, bacha. Secret. To tu prokopu a dnes padnem. Známe se, ne? Je tu něčko. Už tam někdo útočí? Já zabijem zombíka. Tadadá, já to všetko osvětlím. Tady to asi vede dál. Aha. Ty vole. Nevím, kde to jsme. Nevím to asi, tak jdem na tu druhou stranu se podívat. No tak když jsme to po celém, ne? Já jsem tam byla na tamtej straně. A horší je, že by se nám hodil najít ten monument. Mhm. To možná bylo na druhé straně, tak jdem na druhou stranu, ne? Kde tam, kde jsme, kde to bylo to v cestě? Mhm. Ne, tam kde si čo tu je, to jsou skeletoni neviditelný. Co? Hej. Já vidím. A ten je, tam je jenom luk, tam je. Však ti vrávím. To jsou blbci, ale... To bude nějaké silné. Já už jsem kůži chtěl jíst, říkám, proč to nejde jíst. A já. A co tu máme? Je to se sniperujem, to se skeletony.
Oni ma tu zabijaju, pomoć. Što? Je, slime boli. Čo tu spadlo? Enchantnuté slime boli mi spadli. Aj mě. Počkej, tu jsem more viděl, co ten. Jo. Kde to je? Braně, já kraftím torčky. Pred kým? Ty vole. Oni jsou spavnili. Ne, ty boucháš mě. Tak potom, nevím, či ty jsi skeleton? Když tě bouchám? Nevím, divně to tu vyzerá. Já půjdu tady se podívat. Já vytvorím nějaké ty... Oba, ty vogo. Taká dráha horská teda. To... Žiješ? Jo. Ku podivu. Aha, no to tam jsem byl. To je ta druhá strana, prosím. Kde jsi byl? No na tamtej druhé straně tam bylo. Jo? To ta dráha. To je to stejné. Tak tu proběhneme. Osvětlíme. Mám dlouho... uhly, mám vrač, se neopáč. Je truhla dlouho, tu nebyla žádná. Je truhla. Tam blbosti tam jsou, tam je jídlo jenom. A ty další. Luk, Unbreaking 2, Punch 2. Ty si zober nějaký luk. Já nechci, já nevím s lukem. No. To je dobře, já se vemu naut. Ty vole, co to je? Co? Tam byl nějaký skeleton, který si dělal na skeletonově, který si dělal na skeletonově. Tvá, a trochu jsem našel. V tom vozíku. Tam jezdí po těch kolejích. Aha. To co vyhodím tady? Ne to. Tohle vyhodím. Já jsem našel nějakou trochu. Jo, já no. Já taky. Tu je TNTčko v tom vozíku. Nevím. Mě to odpálilo. Nebo se budem portovat. Nepůjdu tak daleko pěšky. Kde jsem umřel? Nevíš? Jo, tady, aha. Jsi tady? No, jsem. Aha. To nějak vypadlo na chvilku. Zomrel jsem. Se na mě portně napíše, no můžu mít KTP a moje jméno. Co to? No radši, radši ztratil jsem všechny věci. Můžu s rukami být. No tak jsem zomrel. A kam jsi spadl? Do hlavy. Aha, tak proč tam skáčeš? Tak já nevím, to jsem dostal nějaký brutální lag. Ani počítač, ani počul. Dobře, nemáš nějaký meč pojičat zatím? Mám, ale musím to tu osvětlit, čekaj. Protože to tu vybuchuje všechno? Protože tu bouchají. To je tak, za chvíli zomrem, mám pol srdíčka. Stejně za chvilku asi bych ten díl ukončil. No. Jo, to tu torču všechno. Daj mi jeden meč, jsem za tebou. Pozor, skvěle, ten pavuk zabíhá. Yes! Do prdele. Co to mám za bloky? Wooden slab a nemá texturu. Na ti hodím nějaké ty. Čekaj, tu mám nějaké jedlo. Máš ty meče? Mhm. Tak na to máš nějaké brnění? Našel jsem si nějaké. No. Mezi kde sami. To si on to bude lepší. Tak já se ještě podíváme tady. Nevím, ale čo to má být tak drahá, jakože? Nevím. Možná to vedeme. Zomrel? No. Tak už nemáš věci. A ty jsi mi dal svoje. Tady bych to asi už ukončil. Mm-hmm. No tak, tak my do příštího dílu si asi ty věci někam schováme, uděláme si tady nějakou místnost, tam, kde budeme, kde se vyspíme. Kde si uložíme věci, vytředíme.
A nemusíme tak daleko chodit a portovat se. No. Tak, potom jsem to ukončil, ne? Jo. Tak jak Tak. se vám video páčilo, tak zanechajte like. Koment byste nám mohli napísat, že se vám to páčí, také videjka, také s námi a tak. Ty jo, A ještě umřu. tak neumíraj. A odber nás hlavně potěší, když nám dáte. A sdělat videa, aby nám se hodilo, kdybyste nám sdělali. Co musím najít rychle, pomož mi? Tak cuvaj. Oh, půlka srdíčka. Ne, jedna a půl. Tak já jsem to už ukončil. Jo. Tak. Takže se mějte a čau.